...251 kilometrů, to je Amstel Gold Race. Závod, který mě podporoval tým celý den. Můj první útok přišel na průjezdem 3. Kauberku. Dojel jsem 7 mužů, kteří už byli v úniku po dlouhou dobu a chybělo 12 km do cíle. Když jsem přijel pod poslední Kauberk, snažil jsem se jet okolo 455 W a mít ještě sílu na to, abych to na posledních 2 kilometrech mohl rozjet. Koukal jsem se pouze dolů, šlapal a nesnažil jsem se na nic myslet. Nevěděl jsem, jestli to můžu dokázat, ale když jsem projel cílovou línii a viděl jsem, že skupina sprintu je 22 vteřin za mnou, byl jsem velmi šťastný, protože jsem věděl, že jsem to dokázal. Toto je vítězství, na které jsem tvrdě držel. Nikdy jsem o něm nepochyboval a dokázal jsem to.